Čau, tady Miky a vítám vás u prvního videa na tomhle kanále. Dneska si budeme říkat 10 otázek na moje budoucí já. První otázka zní, kdy natáčíš video? Tohle video budeš dělat reakci za 100k, tak mě zajímá, jaký den. Druhá otázka zní, kolik ti je, když natáčíš tuhle reakci? Mně je třeba teďka 13. Otázka, změnil jsi jméno na YouTube? Protože teďka se jmenuji Miky, hodně dlouho jsem o tom přemýšlel, jak se budu jmenovat. Nakonec jsem skončil u Miky, takže mě zajímá, jestli jsi to jméno změnil, a nebo jsi nechal furt stejný jméno, jestli ti kvůli tomu dařil. Čtvrtá otázka. Jakou hudbu posloucháš teďka jako nejoblíbenější? Že teďka poslouchám já, hodně Hardricka a PTK, takže mě zajímá, jestli se nějak jako změnilo to, co posloucháš, nebo to stejný. A favorite song moje jsou třeba Hayabusa nebo Tinted Windows. Máš furt stejnou oblíbenou značku auta, protože já jsem měl dřív rád hodně Mustangy a potom Mercedes, to mám furt teďka rád Mercedes. Hodně Mercedes chci si koupit někdy C63, nebo prostě C-čkovou řadu. Další otázka. Máš už počítač? Protože já ještě počítač nemám a chci prostě si koupit kompa, aby se prostě natáčelo pak líp a takové. Mě zajímá, jestli ty už jsi ho koupil, a nebo ještě ne. Další otázka zní, který hry hraješ nejčastěji a nejrád teďka? Teďka hraju rád hodně Roblox a chci začít hrát zase Warzone a Fortnite. Hraju Gran Turismo a tak. Další otázka. Jestli si natočil už prostě nějaký song, jo? Protože prostě já chci někdy v průběhu prostě kariéry natočit aspoň jeden song. Tak mě zajímá, jestli už teďka, když to natáčíš, už si natočil aspoň jeden song, a nebo ještě ne. Další otázka je tvoje prostě oblíbená rasa psa. Hodně rád Pomeraniana a Stafforda amerického, který jsem ho měl. Tak mě zajímá, jestli jako máš nějakýho psa už teďka a jaká je tvoje prostě oblíbená rasa psa. Poslední otázka na tebe. Jestli už jsi prostě koupil vlastní bydlení, kde bydlíš jako tam, kde jsi začal. Takže tohle je vše a